opačné straně. A máme tu tak, je to 2-5. No, bude to urputný boj, tak jako vždycky, když jdou válečníci. Ale to byl král, že má velký respekt k té postavě Martina Macha, nechtěl si udělat zbytečný faul. A tady jeho kádru reprezentace U20. No, to byla... On tyhle podkošové souboje umí řešit dobře a Lempotry nádherně našla na Filipa Kroutila. Tak ale to byla hezká akce, až na to zakončení Vodičína, pak zase výborná obrana od Adama Gogi, no a teďka David Kronan. To nahradil Ty Nicholse, zase AJ Walton krát, a teďka David Kronan. No, bude myslím, to... Myslím, že to bude z trojky. A tak, tak ne. Ty Nicholse versus Lempotry, je to zatím 13-15. A David Kronan. Ale Matěj Souda skoro získal míč na Lempotrym. Ale jak tohle byla nádherná akce. No a teďka další ztráta, Štrnovič jde sám do koše. A domácí dali teďka jenom 3 body oproti... Je on, kdo dává nový impuls. Je úplně jedno, kdo ten prapor pozvedne, důležité, že ale bohužit byla zbytečná ztráta. No... No a teďka zahavuje čtvrtou čtvrtinu útokem. Takže to vedení může zase navýšit. David Škran střílí a úspěšně. Ta obrana je opravdu vytažená na hranu rizika, ale teďka se opravdu není čemu divit. Válečníci opravdu teďka nemají co ztratit, ale...